Ahoj, tady Kristián z Jedno kafe. Dnes pro vás máme další, trošku kontroverzní tip. Často se setkávám s tím, že se čerstvost kávy hodně přeceňuje. Spotřebujte nejdéle do 14 dnů od pražení. Čím čerstvější, tím lepší. Ideálně 5 dnů od pražení. Káva je po 14 dnech stará. Nevím, jakou zkušenost máte vy, ale ta má je taková, že se vyplatí si počkat. Káva, která je pár dnů po pražení, je pro mě prostě moc čerstvá. A víte proč? Po upražení se káva během několika hodin či dnů uzavře před světem a za předpokladu, že je správně uskladněna, začíná souboj mezi dvěma hlavními faktory, které ovlivňují její konečný chuťový potenciál. Tím prvním je postupné uvolňování oxidu uhličitého, který nám brání kávu pořádně vyextrahovat. Zároveň se nám do výsledného šálku může přenést nepříjemná hořká chuť a aroma přepražené kávy. Tím druhým je postupná oxidace kávy, která způsobuje degradaci některých aromatických látek a také kávových olejů, která může vést k vytvoření velmi nepříjemných, zatuchlých až žluklých aromat. Najít balanc mezi těmito dvěma složkami není vůbec jednoduchá věc. Navíc je vše ovlivněno řadou dalších faktorů, ale o tom někdy příště. Pro dnešek si to zjednodušíme. Vydržte a schválně si vyzkoušejte kávový balíček otevřít třeba až po 3 týdnech od pražení. Možná zjistíte, že to není vůbec špatné. Podle našich zkušeností je právě hranice 3 týdnů tou ideální. Nicméně je potřeba kávu uchovat neotevřenou ve svém původním balení, bez přístupu vzduchu, světla a tak dále. No a nebo si zkuste koupit 2 pytlíky. Jeden otevřete třeba 7 dnů od pražení a druhý třeba až za měsíc. Myslím si, že budete překvapeni. Budu rád, když nám dáte vědět dolů do komentářů, jaké jsou vaše zkušenosti. Pokud vás zajímají podrobnosti ohledně čerstvosti kávy, určitě odebírejte náš kanál, protože pro vás chystáme speciální díl, který se tomu bude věnovat. Tak ahoj a zase někdy příště. Jinak pokud vám odležela káva zachutná, často na ní můžete narazit nějaké slevě v jednom ze specializovaných e-shopů na výběrovou kávu. Kdo by přece kupoval 3 týdny starou kávu za plnou cenu?